Halo. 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 Jaroško. No, kde se tady bereš? No, tak sežral nás otesáne. Podívej se, co jsem našla. Náš klobouk a tvůj kabát. No, já jsem našel brýle a klíčky od auta. Všechno, co kde otesánek snědl. I kapesníčky. Halo. Strédo, Ivane. No, ahoj, Maruš. Ahoj, Jaro. Přinesem vám konvičku. To je ta moje konvička. A podívejte, to je ten žebříňák, se kterým jezdíval staré Votava. A tamhle je staré Votava sám. Koukejte, a tamhle je ze stodoly starý žebřík náš. A on si žral i naší radnici. A kostel. A celé náměstí koukám. A celý okres. A koukám, že Praha. No, to není možný. Co? A celá republika je sežraná. Tamhle je Eiffelovka. A tam je pan Eiffel. A koukejte, projíždí tady vlak a tamhle letí letadlo. A v něm je Jacques Chirac. No tak to je teda neskutečný, ten otesánek asi snědl. Celý svět. No jo, tak já pojedu domů. Tak se na mě nezlobte a když tak mě přijďte navštívit. Zase se uvidíme. Ahoj, Ivanku. Ahoj. Maruško, myslíš, že ten měsíc, co tamhle svítí, je měsíc? To nebude měsíc, Jaroušku. To bude vřet. Ajajaj, aby náš ten kluk nestonal. Tak víš co, jdeme domů a já dojdu do lesa a něco ti přinesu. Tak se ale opatruj, Jaroušku, já ti zatím zoštupuju ten tvůj kabát. Ještě. Otesánku. Otesánku, všechno si mi sežral a já musím začít zase od začátku, od slova. Ještě! Otesánku, jsem Bůh! Ještě! Otesánku! Ještě! Bože! Já jsem tě sněd. Jsem úplně sám. Všechno jsem sněd. Je mi tak smutno. A zároveň mám takový hlad. Nikdo už tu není. Všechno je to ve mně. Víra zmizela. Všechno zmizelo. Já! Otesánek, tu jsem. A budu. Ne! Tak a my jsme opět zpátky, umytí, svěží, naše vlásky opravdu vlají ve větru, protože jsou velmi jemné a to díky tomu, že nám je mil osobně pan Kleopetr. Vy jste přitom měl ještě handsfreečko a odpovídal jste na dotazy diváků, jaké byly nejčastější? No tak nejčastější dotazy byly vlastně, co dělat, to je zvláštní, pokud mám jenom jeden vlas. Třískali se tam o sebe vlastně názory, jako ostříhat, neostříhat, o tom už jsme předtím mluvili. Já jsem spíše radil, jako pokud chtěli ponechat, tak jak ho šlechtit. Ujet před tím problémem, prostě zmizet z něj, ať vám zmizí ze života. Rozumím. Byly tam třeba dotazy na odbarvování nebo naopak obarvování vlasů. Je vůbec barva na jednom jediném vlasu vidět? Ne. Tak já myslím, že nám to stačilo. Já děkuji a my se zase za nedlouho uvidíme při jiné příležitosti, která se bude jmenovat Baráž speciál.